Extrémní překvapení za 500 000 odběratelů. Wow, no way. 500 000 odběratelů, to je už 50% do milionu. 500 000 odběratelů special. Díky všem, co odebíráte, sledujete a tak dál, ale co si budem, kámo, ještě není čas slavit. Náš ultimátní gól je 1 000 000 odběratelů a myslím si, že jestli takhle pojede dál, tak do konce roku to máme. Nemůžeme slavit prostě 500 000, co si budem, to je jak kdybys běžel maraton a začal slavit. To mít nebudeš, chat. Já mám chvilku, počkejte, okej? Okay? Já doslova 500 000, to lusknu prstem a ani se nestihnete. Mně vám to nestihne dojít. Půlce cesty, jo. Musíme to doběhnout, kámo. Ale musíme slavit i menší úspěchy. Přesně, proto jsem si řekl, drobné milníky. Že udělám tu jednu věc, kterou po mně chce většina lidí. A to je... vzít Stevena zpátky do Ameriky. Let's go! Kámo, to byl nejlepší content, ty vole. To byly tak dobrý reakce. Let's go! Content time! Kámo, co si budem? Mně chybí. Mně chybí někdo, kdo ty vole se raduje z každé maličkosti. Mně chybí někdo, kdo by chtěl natáčet každý den. Já jsem si tu sérii tak strašně užil, že prostě je mě to líto to ukončit. A k tomu on na Instagram dal, jak byl před rokem nebo kdy na nějaké operaci a prostě teď má v srdci elektronku. A posunul tam k tomu i svůj nějaký jako takový bucket list, ze kterého už jsem mu hodně věcí odškrtl, ale ještě hodně věcí tam je, které bychom mu mohli odškrtnout. Takže já jsem Stevenovi řekl, ať jede do Hustopeč z Prahy a že s ním chci natočit nějaký video, nějaký rozhovor na dálku. Ale místo rozhovoru jsem mu řekl, že jsem mu koupil letenky, ubytko a že za týden letí zpátky sem do Ameriky. Let's go! Že ty to mi perfektně vyjde. Teda, počkej, nevíde. Kurva, za týden. A vare, já od 10. do 17. budu pryč. Já některý ten content nestihnu. Jo, doufám, že jsme nějaký videa. A dáme dalších 7 videí se Stevenem. Boys, vy jste to chtěli. Já jsem to chtěl. Všichni jsou spokojení. Díky, že odebíráte. A jak vážný to má ten Steven s tím srdcem? Jakože teďka už je to lepší, nebo... Já jsem nepozčetl, ale už si z toho moc nepamatuju upřímně. Tady máte Stevenovu reakci. Wow. Počka, musím dát zpátky můj oblíbený frame videa. Ari. OK boys, jdem na to. Jdem říct Stevenovi, že letí za týden za mnou do Ameriky. No jo, to je drsný, že jsi v Hustopečích, ty vole. Tak tady to začínalo, celá ta cesta do Ameriky. To je pravda vlastně, no. Ty vole. Hele, že tam toho zvěná! Jestli tak říkám, jestli tady tohle video prostě nenatočíme toho 1. června, jak tady budeš. Jak 1. června? No já tady mám jako poznámky a je tady napsané jenom říct Stevenovi, že 1. června letí zpátky do Ameriky. Ačka ten Steven, že počkej, ale to už mám něco domluvenýho, něco vážného. Co si děláš? Ty vogo. Kámo. Ale já jsem viděl ten tvůj Instagramový post a říkám si, že ještě pár věcí. Má reoperaci, na ní jde za dva roky, jo takhle. OK. Tak to je hodně vážný. Z toho bucket listu musíme očkrtnout. Se ti stejská, co ty jo? Ale já se tady bez tebe nudím, kámo. Nejlepší je ta Stevenová 50 Kč s tím vypadlým středem, kterou tam prostě, se tady tam je někdo ochotný zaplatit třeba 90 000. Kámo, musíme kámo, to, tyjo, co nekecej, já vůbec nevím, jak mám reagovat, ty jo. Já už vím, proč mi tvoje máma nalila panáka tady, hele. Kámo, ty bo... Chad, ale upřímně, měl John Mariánek pro něj poslat private jet, jako hele, nej tam private jet docela...
Mohlo to být ještě víc na ty video. Já nevím, co mám říkat, tyjo. Bude zase další jízda, jo. Ale musíme to zase rozjet, já si myslím, že tentokrát bude ale ještě lepší. Myslíš, jo? Uvidím konečně Jakea Paula. Uletíme do Puerto Rica a jako poslední díl bude podepsaný Mariánek od Jakea Paula. A můžu s ním šprechtit, myslíš, že si se mnou i promluví trošku. Ale možná tě dá kávočko, no, co si budem. A jak víš, že já mu nedám kávočko třeba. Můžeš to zkusit, kámo. Kámo, to byl konečně dobrý zápas. Konečně by Jake Paul bojoval s někým v jeho věkové kategorii. No, já jsem si nestačil tady ani z... No teda, vlastně posledně, když fightil, tak... No, bylo za stolik výher, ne? Zvyknout na nic, aby se poletím do Ameriky. Ještě máme tam hodně z toho bucket listu to očkrtnout. To jako, to tam není všechno na tom Instagramu, takže jako... Jo, ty tam můžeš ještě dopisovat, jo. Tam toho je fakt jako hodně, hele. Jako, možná bych tam mohl něco dopsat, víš co? Hele, ty vole, já teď v červnu ještě nemám co dělat, nebo je to pomalý, že Jake má zápas. Čen mimo jiné, nabídněte si vodu, okej? Okay? Já jsem mluvám, já jsem vám zapomněl nabídnout, okej? Okay? Vemte si vodu, čet. Srpnu. Takže ty vole, co jinýho dělat, než jet podle toho tvýho lištu a očkrtat tam pár věcí, ty vole. Vrtulník, rybaření, motokáry. Jo, tyjo, já už se ani nepamatuju, co všechno tam mám napsaný, tyjo. Jestli tam bude nějaký úplný bizár, nebo ne. Jako, nevím, jak dáš třeba projížďku na slonovi, to jsem jako zvědavý. No. Vy museli udělat jeden menší výletík do Afriky. Dávej, jako. To taky nevím, kde tady najdu slona, nebo třeba Jana Krause, ale... Jo, Jana Krause taky nevím, no, to. Já mám popravdě, mám z toho dokonce i teďkon strach zase, co se zase bude dít. Jenom když jste mi říkali dneska, že jakoby, hele, pojď do Hustopeč, my ti řekneme potom, co to bude, ale nepojď, nebude to žádný strip bar, nebo něco jiného, to. Já letím do Puerto Rica za 3 hodiny, takže... Že to tam jedeš připravit, jo, jedeš to pošéfovat, že přijede starý dobrý Steven, ať se na to všichni připraví, jak tam s ním. Budu šprechtit. Jo? Šprechtit. Mám jim přivízt zase nějaký sladkosti tam všem. To musím něco přivízt Jake Paulovi, se teda uvidí. Zkus přivízt ten chleba. Ale reálně by mě zajímalo, jestli ten Steven bude mít nějaký progres v té jeho angličtině, jako čím častěji tam bude, tak potom bude mluvit třeba líp jak Marián ještě. Boga, já nevím, jak ho propašu. Já přivezu chleba, prstínky a uděláme symboly přátelství. Okej. On má rád salám, tak jde mu ten se salámem. No a jak tam žiješ teďko, beze mě teda, když se ti stejská čoveče? No, ty byl jsem tady sám, no, co si budem, kámo? Chybí mě se nasírat každý den. Ale ne, říkaj, že jsem tě nasíral, tyvo. Jsi zbudil, ježíš, zase s tím týpkem, tyvo, zase tady bude, tyvo. Celý den. Ale dokážu se, že to by byla realita, kdyby to soutěž fakt vyhrál někdo, kdo by byl fakt jako úplně awkward a nějaký prostě úplně divnej týpek. Je by Mariánek tam těch 7 dní za každý den probouzil, že? Do píči, ty vole, zas celý den tady s tímhletím dementem. Hele, jako, je to dobrý plán, protože potřebuji pomoc s fitkem. Je hezký, že jsme řekli 10 kilo nahoru, ale já tady teď tak jím a tak chodím na záchod, že jako potřebuju jako trošku potrénovat, jo? Okej. Takže vyladíme fitko. Musíš mě vysekat, jako. Všichni to čekají, všichni si myslí, že za 14 dní budu mít 10 kilo nahoře, jo. Nebojí se, že to se budem chlastat Coca-Colu, jo? A že ti to nevyjde už konečně třeba, nebo něco takovýho. Že bych prohrál, ka... Čet, ale Coca-Cola není stará 50 let, okej. Máme nůžky papír. Jo. Hele, já se na to zase něco připravím, neměl jsi mi to říkat takhle dopředu, čověče. Takhle dopředu, máš 2 týdny, kámo. Ani ne. Počkej, cože? Počkej, kolikátýho je? Ahoj, čau. Ahoj. Já ti ho ostříhám. Jo? Do Ameriky, krásně. Bude mít doslova fresh cut fr na sobě. Ty jsi jináčí high beast, mami, ty vole, to je dobrá mikina. Tak to musím, děkuju. Jo? Ty vole, tak proměna už začíná teď, ty vole, už dneska. My jsme chtěli ještě jako, že bychom šli do města, zkusit jako, kdo tě tady pozná v Hustopečích, jen tak jako... Mě by zajímalo, jestli tě fakt lidi poznají v Hustý. Ale když dám teďko na Instagram, jakoby, že jsem v Hustopečích, tak jako přijde ranec líp. Ne, přijdou 3 kluci určitě, 3 nebo 2 kluci přijdou jako. Okej, okay, bude z něj zase Thomas Shelby, kámo, konečně bude nová série Peaky Blinders, let's go! Pro mě na ti začíná teď, bych se ostříhat a vidíme se za týden v Ameru. Paráda, tak děkuju moc, čau. Jo, čus, brácho. Čus. No jo!
Vidíme se za týden v Ameru, brácho. Let's go. Kdeže, v jakým Ameru? No jo. Vidíme se za týden v Ameru. Ameru. Hej, kdyby letěl někam do Turkmenistánu, ty vole. Brácho, let's go. Asi myslel v Amoru. Bude s Bendikem, ty vole, v další lité epizodě. Americe, vole, já jsem to pochopil, to byl... Ale jo, tak kilko dvě tam budou, ne? No, Thomas Shelby je back. Aby to bylo jasný, jo, že jsem Steven. A dej odběr, nezapomeň. Kámo, takovýhle ride bych potřeboval. Výborně je v ústopečí znovu. Hlavní věc, dejte odběr. Zvoneček, že jo? Něco se bude dít, no. Jak tam jsou prostě vystavení, oni jsou reálně jako ten waiting emoticon. Prostě takhle čekají, co dalšího zajímavého jim řekne. Co se bude dít? Ne, nebudu říkat nic. Lebo! Steve, vidíme se za 10 dní. Boys, napište do komentářů, co byste chtěli, aby jsme tady v Americe udělali. Dejte odběr, ať ten milion hitnem. A see ya. Jo, boys, Bucks, by choose. The way, tohle není jedu za Johnem 2. Tohle je, že já se prostě nudím a chybí mě Steven, takže jsem mu koupil letenky a obytko a jdu s ním natočit ještě. Jako ne, jo, není to, jo, pravda. Je to Steven v Americe 2, ale není to jedu za Johnem 2, to je pravda. 8 videí. Takže boys, jedu za Johnem, soutěž pro někoho novýho bude asi přes léto, ale teď si to ještě užijem týden se Stevenem. Woo! Nice, docela dobrý video, budu se těšit, very nice. Jak dlouho, že ho tam bere na 2 týdny, nebo jakože ho tam teďka bere díl, nebo zase na týden? Ale bude to určitě bangerost, se nemohu dočkat. Týden? Já, to je docela dobrý, doufám, že ty videa stihnou vyjít, než poletím pryč, ty vole. Bych jinak musel, musel někde v Atlantickém oceánu natáčet reakce na Stevena v Americe. To by byl konečně content. Já bych to udělal, ok? Já bych to pro content udělal.